Angel Weapons, klidně. Šíhy tolik, protože kdybych používal Angel Weapon, tak by se mi dost blbě zabíjeli. Angel Weapon pokryje skoro všechny. Měl si odolnější. Už jenom tři? Tak to je v pohodě. Času dost. Hotovo. Mím tu nějaký bonus, třeba kdyby tu byla ještě navíc nějaká duše, tak bych si úplně vzal. Teď, takže teď nám bude chybět jenom poslední fragment, že? Vem to. Aha, ne, už? Už je to 4 z 10, že bych si jeden koupil? Nevím. Myslím, že za 5 bylo celý. A kam nás zavede osud teď? Aha, tady je cesta. A k sošce. Máme nějaké upgrady, předpokládám, že máme. Jeden. Zkusíme projet na Osiris. Osiris je na tom dost dobře. Arbitr musíme vylepšit. Tremor level. To se mi líbí. Ne, tudy ne. Ztracená duše. A nebo že by tudy přece jenom, jo? Jo, ale jinak. Jsme na nějakým náhodným mostě a nemůžeme nic dělat, protože tu jezdí metro. Už? Už. Divná kamera. Bob? On se jmenuje Bob vlastně. Jak po tomhle teďka pojede to metro, co? Aha, nepojede. Jak myslíte? Dost dobrý. What's going on there? Jak tam jen tak máchá, co to? Jdem se pojít, co to děje. Ne. Tady jsem měl si normálně přitáhnout takhle a teď dát... Ačko! Co teď? Ty tam normálně doplachtím? Už tak vypadá. Hej, mrchy jedny, fakt hnusný, fuj. To vypadá nějak... Co mu to vzala? Harpy, harpie. Ale mu nic nevzala, to má něco pracka jen. Au. Dobrá věc, pojď za mnou. Haha. Co mi řekneš teď? Kde máš křídla, co? Kde máš křídla? Čím jsi vylepšoval svoje pistole. Teď se hodí. Zahodí pryč. Tak, spadni. Chcipni. Jo. Měla křídla. To ještě nějaká? To ještě nějaká, ano. Tak, klidně se tam zůstaň, protože ti upadnou křídla a... Bojem! Chlape, nemáchy. Nebo si nic uděláš. I'm from upstairs. Now, can you tell me how to get to that tower? Tower? Why? Because I want to kill the demon that runs this show. Will you help me? Kill it? Yes. I can help. If you help me first. Let's hear it.
Konec mise. Tady. Esko, to je pěkný hodnocení, Ačko taky. 54%, zase mi taky bovelo. A blbej předmět. Blbý krysy, Ačko. Skoro další dva upgrade. Takže upgrade v shopu. Máme tu upgrade, jasně. Ale co chceme vylepšit? Rebellion. Dead coil. Vylepšíme dead coil. Ale skiny a perky. Já si můžu změnit Danteho. Jak bude vypadat sakra? Můžu se změnit vůbec? Standard. Hele, já to mačkám. LS. No, tak to asi... Select a skin to apply to assist. New skins can be purchased from Steam a Steam. Aha! Select a costume for Dante. New costumes can be unlocked by completing the game on various modes or purchase. Aha, takže bych si jenom musel koupit ze Steamu. A já už jsem si myslel, že tady dostanu za hru nějaký nový skiny a budu vypadat líp. Jak jsem si něco takového vůbec mohl myslet? Takže teď zjistíme, co po nás tenhle ten slepý jednooký muž chce. I'm trapped for eternity. Get me back my eye and I'll take you to the tower. Co má s nosem, fuj. Takže musím získat oku. Nebo spíš půlku lepky. Podle toho, co mu chybí. Flying bastards! Come. Na to slyšel jsem. Go, follow them, find their nest. Jaký je čas? Myslím, že je čas najít tomuhle démonickému chlápkovi oko. Tak jdem na to. Jasně. Tohle ty obsání mě nebaví. Co? Co mi kozeš? Já tě nerozumím. Co bys po mně chtěl? Jste bych se na to brát podíval, tyjo. Co to máš? Ty máš hlavu z nějakého kovu? No vypadá to tak. A nic. Necháme ho tady o samotě. S jeho hůlkou. A ve slepotě. Se je rýmovalo. Nedávalo to smysl. Hej. Jak říkáš, není tady nějaká duše? Náhodou? Se mi zdálo, že něco slyším. Asi ne. Tak, kam jsem se teďka dostal? Jo jasně, tady prorazím těma rukavicema díru, ale... Nic víc? Jím nějaký náhodný plagát toho idiota. Počkej, já chci rukavice. Správně. Správně Dante, úplně výborně. Počkat, tak nejde, že to zkusíme tady prorazit. Zjistíme, co tady je, nějaká bonusová místnost, že jo? Jasně. Něco víc na stropě? Ne? Nic se to neskovává, dobře. Pokládám, že teď jsem měl zmáčknout tohle. Jo. Metro, hele. Super. Něco vzadu. Nechci to zjišťovat, půjdeme za nima. Come closer, už zase uchyláci. Vedle. Opí demon. A znovu vedle. Nic moc. Příště musíte předvíst. Ne, lepší představení. Stejně jako já.
Počkat, co dělám? Proč? Tomuhle nerozumím. A, už! Jsem se pokaždé snažil vyskočit a pak to zmáčknul, to stačilo zmáčknout a zmáčknout klávesu, tlačítko pro skok. A to byl ten problém. Tak, tady zbavíme štítu, vím, jako jedna. Pokud tvoji poskoci dovolí, což asi jo. Že? Oni se tam dívají. To je nějak neštve. Jestli tak to byl šéf na prd, co? Já vás chápu. Teď jsem dostal dobrý nápad. Když tu takhle blbě stojíš, pojď nahoru. Ooo, zrazilo to? Teď ho to zrazilo, hahaha. To bych měl zase nějaký bonus, jo? Že jsem použil prostředí k tomu, abych ho zabil. O, cože? Tady jsou další. Jak to? S bohem! S bohem? Ještě někdo? Ou! Viděl jsem tam toho se otočit a najednou jsou tu dva Knighty a jeden Frost Knight. Tak asi jo. Jo, vy nejdete vyhazovat, já jsem to zapomněl. Jdete. Hej, jak tohle mu měl přilošit útok, ale. Vedle. Au. Padej nahoru. Proč to bude snažit vždycky, když chci vystřelit nahoru, tak mě pohuchnu. A nebo prostě nevyletí. Tam ten poprvé vyletí úplně přesně, ale zrovna nejel vlak. O, chtěl svýho idiot, tak teď to si... Oho, cože, jo vlastně, jsem zapomněl, tohle na nějak si nepůsobí. Jak funguje tohle ta kosa, ale teď tě nechci mlátit, jak jsem... Sakra. Ohoho, sráče, ti nemlátím. Teď jsem si chtěl tě tady toho jeho bordelu. To je jasné, já jsem to nehrál jenom jeden den. Teď by ho to nejspíš šlo. To musíme zkusit. A on zamrazil sám sebe. Zas. A jo, tak jo. V tomhle ledu jim to přece něco dělá. Protože evidentně umřel a já ještě jsem se díval, naskakovali mi komba. Tyjo, teď jsem dostal na prdel, ale brutálně. Cože? Konečně. Tady je další dokonce. Jestli nechcete mi říct, kudy mám jít? Odemkli se tu... Tři cesty, ne? Z jedné jsem přišel, to je myslím tahleta. I když si nejsou týka zrovna jistý. Možná je to tamta. Tamta bude tam ten skok. Tady jsou mříže, tak dobře, otevřeli jsem dvě cesty. Půjdeme teda sem. Co to sakra je? Na tom stropě, no vlastně na zemi. Cože, tam jsou pavouci? A hele! Jsem neviděl. To se dokonce zamknulo. Aha! Ouu! Haha! Dobře, já to jsem nečekal, že se z téhle stanem. Že se to rozmlátí o zeď tady ten démonický hnus. Ale stalo se. Tady bude ještě nejspíš další, ne? Ne? Škoda. Upgrade si máme? Máme akorát. No něco poněm ještě. To nevadí. Co bych si tak rád vylepšil? Ty rukavice, že jo? Jasně, že rukavice. Teďka je máme nový, tak je musíme vytunit pořádně. Harpuje, ne? Ne, dík. To mrknu ještě tady. Tak a já si nejsem jistý, já jsem si kupoval... už jsem si kupoval dvakrát, jo. Nebo jsem si jednou jenom... poskládal, já nevím, to je jedno. Proč to stojí 3,5 a to bylo to, co mě zajímalo. Hej, střílej po nich, Dante. Střílej. Aha, po nich asi nejde střílej, oni mě mají.
dovíst, do pastičky. Pěkná past, ale nevyšla. Bude další. Dante, už je za měš. To je dost blízko. Kam míříš? Aha, to je furt jenom tahání. Tak to asi nepůjdu zabít. Tak tohle bude ta past. Tohle bude výborná past. Už to vidím. Tam se podívej, Dante. Super. Tady vidím ještě další. To není ten směr. To taky ne, Dante. Chceš ještě, kdybych možná střelil odsud? Tak bych střelil do skály, dobře, kašlu na to. Rozbitý sklo, Dante. Bacha na to.